Perfektní nálada, modrá obloha bez mráčků, skvělá parta lidí a hlavně akční podívaná. Tak přesně tak to vypadalo na druhém celostátním setkání modrého týmu. Tentokrát v Plzeňském kraji ve Stodu u Plzně. Přijeli jsme sem, abychom řekli členům modrého týmu, co nás čeká v nadcházející volební kampani a co jsme vlastně pro ně aktuálně momentálně připravili. Ještě než se program naplno rozjel, uctili účastníci dvěma minutami ticha památku obětí tragického leteckého neštěstí ve Smolensku. Děkuji. Modrý tým je pro stranu nadějí. Já mám velkou radost, že takováhle skupina lidí, a to teda veliká skupina lidí, existuje, protože pravice v těchto volbách potřebuje pomoc. Jsou ochotně stranu aktivně podpořit, a to zvláště v dnešní době, kdy lidé se obecně nezajímají o politiku, natož aby byli ochotni pro politiku něco dělat, je v zásadě vzácná věc. Chci vám poděkovat za to, že podporujete pravicovou politiku. Chci vás poprosit o co nejúčinnější podporu v kampani, protože to budeme potřebovat. Pro mě osobně je modrý tým určitou šancí a nadějí, že se nám podaří volby vyhrát. Kromě přípravy na kampaň ODS čekala členy modrého týmu i zkouška jejich dovedností. Někteří si sáhli až na dno svých sil. Lukostřelba, strastiplné bludiště a nebo lezecká stěna, tím vším si musel projít každý z nich. Asi největším lákadlem byla ale bez pochyby airsoftová bitva. Úkolem najít bombu, vlastně zneškodnit ji, dostat ji naspátek na počáteční bod. Je to celý na čas, mají tam terče i s rukojmíma, takže samozřejmě nesmí trefit rukojmí a samozřejmě zneškodnit i živý nepřátele. Bombu jsme našli, rozdali jsme je na tý místo, kde má být. Bylo to super. Asi nejtěžší bylo zdolat lezeckou stěnu, která dala každému pořádně zabrat. Šlo to stuha. A jednu chvíli jsem myslel, že fakt sletím, ale nakonec to šlo. Už jsem to vzala, protože nemám takovou fyzičku a dělám to poprvé v životě. Pro milovníky aut byla připravená adrenalinová jízda terénákem. Je to prostě požitek z jízdy, není to jako na cestě, každý šlape na plyn, jede rychle, závodí, ale tady je prostě umění s tím věc, nerozbít to, aby se něco neutrhlo, prostě mít cit. Akční den završila ukázka slaňování se psem okořeněná simulací výbuchu a hledání zraněných osob. Budou se to účastnit dva psovodi, dva psy, vyhledávací a následně přijde zdravotní pomoc, což budou dva další záchranáři. Mně se tady hodně líbí, je to zajímavý, hodně možností, rozsáhlý akce, fakt jako skvělý. Našel jsem si tady i vlastně aktivity, které mě baví a jsou mi nejbližší, takže já si nemůžu stěžovat a jsem spokojený.